Tino. Ježišmarja, já jsem se lekla, co potřebuješ? 2 minuty tvýho času. Šlo by to? No. Mě to hrozně mrzí, ta naše svatba i to, co se stalo potom. Vím, že na tom mám taky svůj díl viny. Velký. Pravda je ale taková, že kolem tebe nemůžu jenom tak chodit a dělat, jako by si neexistovala. Já bych si hrozně přál, aby to mezi náma zase fungovalo. No, tak to zní hezky, ale nemyslím si, že to bude tak jednoduchý. Tino, já o tebe nemůžu přijít, já tě strašně miluju. Štěpáne, je to pár dní, co tvoje máma z mě udělala děvku. A ty si vůbec nic neudělal. To byla chyba, vím, ale já byl strašně naštvaný, když ty a ten Pražák. Já jsem s Vilémem nic neměla, chápeš to? To si všechno tvoje máma vymyslela. Dej mi ještě šanci, prosím. Já tě strašně miluju. Štěpáne, přestaň! Přestaň! Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.